Kde to jsem? Cigarety. Byl to les. Hluboký a proměnlivý. Ale to už jsem zatím nevěděl. V každé části lesa na mě čekalo nové poznání. Ale to už jsem také nevěděl. Jediné, co jsem věděl, určitě bylo. Že bych měl vstát a vydat se na cestu. Nemyslíte? To je tohle. Nedívej se na ně. Jenom kolem něj projdi. Neotáčej se. Máš to. Střílej. Tamhle je další. No tak. Zad. Narovnej zádech. Ten parchan, tu máš. Zabiju vás všechny. Všechny vás zabiju. Slyšíte mě? Všechny. Dost. Co je to? Kniha? Kde se tady vzala? Tak tohle je teda strom. Chápu ty sice věci, ale pořád nechápu jednu. Honem. Bude můj. Kdo je to? Honem. Můj, bude můj. Rozcestník. Předtím. Tuhle cestu už znám.
potom. Vypadá dost podobně. Něco uvnitř mě rezonovalo pro tuhle možnost. Teď a tady. To kniha nevysvětluje. Proč asi? Není to uchopitelné slovy? Co to je? Je to cíl? Je to něco, co po cestě potkám? Je to cesta sama? Nádhera. Lidi. Přestal jsem potkávat lidi. Třeba jsem si vybral špatně. Ale ten pocit. Teď a tady. S každým krokem, který jsem udělal, jsem se čím dál více vzdaloval od lidí, které jsem potkal před rozcestníkem. Ale necítil jsem se osamělý. Naopak, kontakt s prázdnotou ve mně vyvolával všeobjímající pocit, kterému jsem se kvůli myšlenkám nestačil věnovat. Teď a tady. Kolik kilometrů musím ještě být, abych to našel? Na rozcestníku nestálo. Co to je za rozcestník? No teda. Cože? Co to? Tak takhle moc mě ještě nikdo neignoroval. Já jsem Kristýna. Já Petr. Kde jsi se tu vzala? Odevšad. Půjdeme? Kam? Kamkoliv. Dobře. Proč ne? Můžu se tě na něco zeptat? Ptej se. Narazila jsi po cestě na rozcestník? Narazila. A jakou cestu jsi si vybrala? Co myslíš? A co ostatní? Kde jsou ostatní lidi? Tak
Třeba se časem k rozcestníku vrátí a rozhodnou se jinak.